hadn't been forgotten, I Joe. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been forgotten, I Joe. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Po Šťálkovicích rádi běháme, o čem svědčí množství sportovních akcí, kterých se účastní velké množství našich dětí i jejich rodičů. Jedním z již tradičních běžeckých závodů je T-Mobile olympijský běh, který se letos konal ve středu 8. září. T-Mobile olympijský běh je vůbec největší běžeckou událostí v České republice. Jeden den, přesně v jeden čas, vybíhají s živým startem na vlnách radiožurnálu tisíce běžců po celé České republice, ať už jako součást hlavních závodů, ve školních bězích nebo v rámci individuální výzvy. O Šťálkovicích T-Mobile olympijský běh organizuje atletický klub při naší základní škole pod vedením jejího ředitele magistra Radima Šínka. Při slunečném podzimním počasí se nejdříve běžely závody nejmenších dětí v různých kategoriích. Hlavní závody na dvě různé vzdálenosti byly zahájeny přesně v 18.00. Na startu závodů se postavila asi 30 závodníků. Na T-Mobile olympijském běhu pomáhá každý běžec svou účastí i České olympijské nadaci. Každého startovného jde část na podporu sportování dětí, kterým v tom brání nedostatek finančních prostředků. Na T-Mobile olympijském běhu je tak každý vítězem.
Takže vyhlašujeme druhé a první místo. Na druhém místě se umístila Pavla Steiger. Velký potlesk. A na prvním místě Darina Jeřábková. Blahopřejeme. Letos nám přivezli tolik cen, že se v tom ztrácíme, co všechno máte dostat. Takže ještě jednou potlesk, blahopřejeme, první, druhé místo okruhu, okruzích dlouhých 10,7 km. Blahopřejeme. A vítězem v nejdelší trati se stal Stanislav Najver. Blahopřejeme. Takže ještě jednou potlesk, první, druhé, třetí místo. A jdeme na vyhlášení toho kratšího okruhu klasického. Druhé místo Lenka Hájková. A vítězkou se stává tady místní hošťalkovická Petra Březovská. Co slyšel, že vítězka prohlašovala, že už neběhá, že už to má dost, tak ji podpořte potleskem, ať to vidíme ještě příští rok. Takže děkujeme a jdeme na poslední kategorii mužů. Třetí místo má tady rezervováno David Manecký. Ano. Druhé místo Tomáš Vrona. A vítězem se stává Vojtěch Gruchala. Takže ještě jednou potlesk, první, druhé, třetí místo. To se nám to s těmi dvěma okruhy trošku protáhlo, takže my vám moc krát děkujeme za účast. Budeme se těšit a ještě ostatní, jak jsem říkal, všichni přijďte si tady za náma pro medaile za účast. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?